Nadšenec, začiatočník či profesionál, na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. Tak, vítam vás u dalšího testu. DJI Neo, DJI RC 3, RC N 3 a vzadu za mnou je les. Je takový trošku hůř prostupnej, nicméně já si tady vyzkouším teďka Active Track v tom lese. Samozřejmě bude to lesní cesta, nemůžu to hnát nikde do extrému, poněvadž jaksi to nemá senzory, to znamená 100% to mě bude sledovat až do úplného konce, to znamená, že to havaruje, to si můžeme i názorně ukázat. Takže za chvilku spustím screen, abyste viděli, jak mě ten dron sleduje, dám si čelovku zase obligatorně, abyste viděli, jak on se chová, no a vyzkoušíme si to, protože si myslím, že nějaká možnost v tom lese nebo na lesních cestách je, jako možná, pokud budete mít ten dron blízko sebe a pokud bude dostatek satelitů, tak on vlastně vás bude velice blízko sledovat, to driftování bude velmi omezený a bude vás schopen sledovat asi bezpečně. Samozřejmě nemůžu jet na kole 40 v tom lese nebo prostě nějakým kalupem, jo, to je už riziko, ale třeba pěší, když to budete mít pod dozorem, si myslím, že to využití tady je. A díky ochranným obloukům, když se to dotkne větve, tak zase ta pravděpodobnost, že vám to hned spadne, je velice malá. Tak na to jsem zvědavý, pojďme na to. Tak, jsem připraven, startuji droníka. Jo, jasně. Co je za problém? Nemám tam žádnou překážku. Nic tam není. Kolize detekována, motor unavil to rotate, check motor. Už je to v pořádku? Ne. Tak, tady jsem z toho zmatený. Aha. Tady jeden motorek. Jeden motorek tady je. Byla tam nějaká nečistota a v momentě, co teď? Home point updated. Už je to v pořádku. Tak stačí, aby v motoru nebo u vrtulky byla nějaká nečistota a v té chvíli okamžitě stroj nenastartuje. Zase bezpečnostní prvek. Tak, já se teďka označím takhle, hodně zblízky. Super, active track, go. Jo? A teď teda půjdeme tady do toho lesa, OK? Takže toto je vlastně jakoby vzdálenost, po kterou mě ten dron může sledovat. Takže teďka samozřejmě tady trošku stížený jsou podmínky. Já ho tady protáhnu jenom na kousičku, jo? Takže zaprvé jsou tady zhoršené podmínky, ale vidíte, že ten dron, jakmile vlítne do tmy, tak dokáže přizpůsobit optiku a ten obraz zesvětlí. A vidíte, že když teďka takhle ho kontroluju, tak mě samozřejmě sleduje, jo, problém není. Ale teďka samozřejmě nemůže mít v sobě žádný inteligentní režim, aby se vyhl překážce, takže já když ho dostanu do úzkých, tak prostě on mě bude sledovat a určitě narazí. Jsem o tom pevně přesvědčený. To znamená, teďka, když bych ho mu řekl, že tady půjde mezi těma stromama, jak vidíte, tak se dívejte. Já teďka sám se tady zabiju. Sakra, jak je možný, že se takhle vyhýbá, to je blbost. Nemá žádný senzory. Jde za mnou. Jde za mnou. V pohodě jde za mnou. No a já se tady spíš zabiju. Zatím mě sleduje úplně bez problémů, ale teď mu tady nasadím tuhle překážku, tuhle větev. Tak. No. Budu připravený na stopce. Protože on do té větve přece musí narazit. Ne, on mě nesleduje. Jak je to možný? Sakra. Dobře. Já to nechápu.
buď mám takový štěstí, anebo ten dron je tak dokonalej, že na základě kamery se dokáže vyhnout. To je blbost. To je naprostá blbost. Dobře, tak... Dobře. Tak ho vezmeme tady. Já teda samozřejmě jdu tak, že on se snaží být stále v mé lajně, jak se říká, že jo? No ale... On nějakým algoritmem propočítává... On nějakým algoritmem propočítává tu cestu, není možný, ještě nehavaroval, já to nechápu. Prostě takhle jdu a pořád jdu a pořád jdu a furt mě sleduje, snažím se ho vybourat. Ale on jakoby vypočítával nějak tu trajektorii, jakože pořád se má držet za mnou, to znamená, že neletí zkratkou, jakože by narazil, ale pokud budu v nějakým takovým prostoru, který je průchozí, tak on to dokáže asi zvládnout. Teďka udělám takovej test. Kvůli vám, tady takhle projdu. A teď co? Sakra, jak se vyhnul? Jak se mohl vyhnout? Jak to ví? On si aj na... Ty spodní senzory ho nadzvednou, to chápu. Ale jak se mohl vyhnout ty větvy? Teď to nemá senzory. Jo. Jak? Žádný satelity. Máme satelity, 15 satelitů. Já nevím, prostě takhle jdu a on takhle takticky... Jasně, už to chápu, on pořád poletí za mnou vodorovně, jakoby v lajně, pořád. Ty ostatní drony se snaží za váma letět co nejkratší cestou, ale tenhle prcek prostě normálně... Teďka posekal větev, dobře, OK. Ale prostě tady teďka je přede mnou tenhle strom. Chvilku přemýšlí. Au. Havaruje. No. No. Já nevím, on nehavaroval. On prostě se dotkl té větve a teďka tomu se taky vyhnul. Ježíši, to je sranda. No tak, asi dobrý, no. Jo, počkat, vezmeme ho ještě, kolik máme? Tak ještě ho vezmeme tady semka, takhle. Tady, do kopřív ho vezmeme. Tady už musí havarovat. Tady musí havarovat. Havaruj. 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 Jo. Já to nechápu, on prostě se nějak umí vyhnout, ta kamera snad. Ach jo. Jako jasně, furt se srovnává za mnou. Tak tady, pojď. Pojď za mnou. Tady. Tady, takhle. Ha. Attitude mode. Ha. Fly with caution. Dostal jsem tě. Teď jsem tě dostal. Dvakrát narazil do stromu a do větičky, ale ty jsi přežil, protože máš ochranný oblouky. A pořádně chceš sledovat? Tak už jsme... Pozor. A v momentě, jak dostane kolizi, tak se vypne sledování a přehodí se to do režimu jenom visení, jo? Pozor. A musíte ho znova navít. Tak pozor. Tak jsem ho přece jenom dostali. Už jsem myslel, že je tam nějaká umělá inteligence, která mě úplně takhle pomůže místo senzoru, ale není to pravda. Takže ano, sledování v lese je možný, na takové nějaké volné cestě je dobrý. Je potřeba to hlídat, ne, nemůžete na to úplně kašlat. Jo, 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 onem, onem. Rychle pryč, na ruky se budu sledovat, abych to dokončil. Takže vy se můžete nechat sledovat v tom lese, když to bude široká cesta, není problém, ale s opatrností vidíte, že když ho dostanete do úzkých, tak se nevyhne, narazí, ale většinou to přežije, ale už vás přestane sledovat. Takže pořád je to tady možný nějakým způsobem využívat, ale určitě s opatrností, jo, znova opakuju. Tak a teďka
rychle zpátky ručně na home point. A nebo to zakončíme stylově, že si tady přistaneme do ruky. To znamená zase, chci přistát do ruky, stačí jenom přiletět k sobě nebo přijít k tomu dronu. A teď pod něho dám jenom ruku, vůbec spáčkou nic dělat nebudu. Landing. A on hned pochopí, že má přistát. Superová věc. Takže doufám, že zase zvuk trošku byl pokrytý, ten mikrofon mám schovaný tady na tom svým telefonu, takže Active Tech v lese je možný, ano, je možný, ale samozřejmě musíte mít mozek v hlavě. Ale jako s opatrností vás to v tom lese taky může sledovat a trvalo to, než jsem ho dostal do úzkých. Ale říkám, máte ochranné oblouky a máte částečně vyhráno, ale rozhodně bych na to nespolíhal. Mějte se pěkně, uvidíme se u dalšího videa.